ty malá herčo, co tady děláš, ha? Co tady děláš? Řekni mě. Chceš kousek rohlíku? No, vem si. Na. Hop. Hop. Ty nechceš, jo? Ty ani nevíš, co tady chceš, jo? Herčo. Pojď sem, pojď. Neboj. No, neboj se. No, vidíš děcka zase, jo? Nemáš rád děti, ha? Já taky ne. Co ti na to? No, neboj. Neboj. Ty se bojíš, že? A co tady chceš? Taky nevíš, co?